dnešním díle podcastu Do armády uslyšíte. Naši specialisté jsou odborníci na vojenské technologie, případně na leadership a mají po vystudování hodnost poručík a velí svým vlastním lidem. Máme dostatek učitelů, kantorů, specialistů, kteří se studentům věnují, poskytují jim a předávají jim své znalosti na individuální bázi. Samozřejmě se snažíme držet krok s dobou a učíme naše studenty to nejmodernější, co v Alianci a ve světě funguje. Jde hlavně o to, jestli ty studenti, potenciální uchazeči, chtějí mít dobrodružný, aktivní život, to znamená něco zažít, mít vzdělání v oboru nebo ve specializaci, kterou normálně v civilu nezažijí a ke které nemůžou mít přístup. Náborový podcast Armády České republiky do armády. Hostem dnešního podcastu je Prodekan pro vztahy a rozvoj Fakulty vojenských technologií Univerzity obrany. Plukovník generálního štábu, docent inženýr Jan Farlík, doktor. Dobrý den. Dobrý den. Pane plukovníku, když se řekne Univerzita obrany, co si pod tím má člověk představit? Tak především si člověk musí představit klasickou vysokou školu, která je v uniformě. To znamená, studenti u nás jsou většinou vojáci, vojáci z povolání, ale učí se jako každý jiný student na vysoké škole, které jsou u nás v republice. Někdo dává rovnítko mezi Univerzitu obrany a armádu jako takovou. V jakém vztahu jsou tyto instituce? Vztahy mezi Univerzitou obrany a armádou České republiky jsou velice úzké, protože poskytujeme armádě specializovaný personál v podobě důstojníků a specialistů. A víceméně Ministerstvo obrany je zřizovatelem Univerzity obrany jako takové. Musíme respektovat a plnit požadavky armády České republiky. Takže ten vztah je velice úzký a my reflektujeme jakékoliv požadavky, jakékoliv změny, ať už jsou v technologické oblasti nebo v oblasti přípravy personálu právě pro armádu České republiky. Jaká by měla být motivace člověka, který chce být vojákem z povolání, aby šel cestou Univerzity obrany a ne přes takzvaný přímý nábor? Tak rozdíl mezi Univerzitou obrany a přímým náborem je především v tom, že my připravujeme důstojníky. My připravujeme lidi, kteří budou velet, kteří budou mít pod sebou své podřízené, své týmy, své štáby. A to je jeden z velkých rozdílů. Ty naši specialisté jsou odborníci na vojenské technologie, případně na leadership a podobně. A mají po vystudování hodnost poručík a velí svým vlastním lidem. Ten přímý nábor, bavíme-li se o maturantech, tak tam jsou to většinou ty nižší funkce velitelské nebo nebo praporčické. V tom případě asi uchazeči musí splňovat nějaké požadavky. Jaké předpoklady má mít ideální uchazeč o studium na Univerzitě obrany? Tak především to musí být člověk, který chce být vojákem, to je, to je ten hlavní předpoklad. Musí mít i určitou míru patriotismu, protože normální člověk se, nebo normální člověk bez takového toho stupně vlastenectví se do armády nehlásí a většinou ti lidé jsou takový, že mají i to povědomí o důvodech, proč vlastně chtějí být vojáky z povolání. Takže to je jeden z těch ideálních charakterových rysů toho uchazeče. Ale samozřejmě jsou to i lidé, kteří jsou fandové do technologií, kteří jsou fandové do vojenské historie a podobně. Takže spousta takových Lidí může i studovat na Univerzitě obrany. Když ten uchazeč třeba neuspěje u přijímacího řízení na univerzitu, dostane nějaké doporučení, v čem se třeba má zlepšit, proč se nedostal? Takhle my se řídíme vysokoškolským zákonem, co se týká těch podmínek přijímacího řízení, tak jak ho máme nastavené, můžeme ho mít nastavené, takže u nás jsou přijímací třeba konkrétně u fakulty vojenských technologií, tak jsou přijímací řízení z matematiky, z anglického jazyka, z tělesné výchovy. To jsou takové ty základní dovednosti, které nám řeknou, jak je ten člověk chytrý nebo, nebo bystrý, jak je tělesně zdatný a jestli umí ty základy angličiny, které každý voják v Alianci dnes musí umět. A v momentě, kdy se nedostane nebo, nebo nesplní ty požadavky, tak samozřejmě může mít i možnost pokračovat dál v armádě klasickým klasickým náborem, ale my už nemáme víceméně kapacity jim nějakým způsobem podrobně sdělovat, co nezvládli nebo co neumí, to je většinou na nich. Takže je to následně na každém. Ano, ano. ano. Pane plukovníku, Univerzita obrany je poměrně malá univerzita. Plynou z toho přesto nebo právě proto pro vaše studenty nějaké výhody? Určitě plynou výhody, protože naši studenti jsou v menších týmech, všichni se znají. Ta kolegialita a kamarádství je tam hodně znatelná, protože většinou lidé třeba z celého ročníku se znají. Na rozdíl od těch velkých univerzit, kde se bavíme o stovkách lidí, kde se znají jenom ty nejužší týmy, tak u nás právě ti studenti se většinou velice dobře znají a, a je to obrovská výhoda. Druhou velkou výhodou je, že Máme dostatek učitelů, kantorů, specialistů, kteří se těm studentům věnují a poskytují jim a předávají jim své znalosti na té individuální bázi. Takže určitě ano, má to své výhody. Pane plukovníku, vy jste zmínil, že na Univerzitě obrany studují většinou frekventanti, kteří jsou ve služebním poměru v armádě České republiky, ale z toho vyplývá, že také vzdělává civilní odborníky. V čem je toto studium jedinečné oproti jiným vysokým školám a jak se liší studium těch budoucích profesionálů? A těch civilistů? To studium pro civilní studenty je zaměřené hlavně na bezpečnostní obory a vojenskou techniku, vojenské technologie. V tom jsme unikátní, protože většina nebo velká část civilní vysokých škol tento směr neučí, ty studenti civilní nestudují a proto v tomto je Univerzita obrany jedinečná v těch civilních oborech. Většinou mají umístění třeba v bezpečnostním průmyslu, ne, respektive v obraném a bezpečnostním průmyslu, u různých zbrojovek a podobně. To jsou civilní studenti. Co se týká v toho propojení, tak samozřejmě platí to i pro vojenské studenty, kteří na rozdíl od jiných vysokých škol přicházejí do styku s tou nejmodernější vojenskou technologií, jsou vysíláni i na zahraniční stanoviště nebo na, na zahraniční stáže v určitých případech, takže se setkají i s těmi nejmodernějšími zbraňovými systémy. Vojenští studenti, jak už jsme zmínili, jsou zároveň vojáky z povolání. Jaká specifika se na ně vztahují a proč by volba vojenského studia měla být tou pravou? Co se týká specifik, tak nejprve bych chtěl zmínit takové ty základní specifika té vojenské služby, kdy mi vlastně před vstupem do armády žádáme potom ukazeči, aby byl bezúhoný, aby měl dobrý zdravotní stav. Aby při vstupu na univerzitu obrany právě složil ty, ty zkoušky v podobě různých předmětů, přijímacích a z a tělocviku. To je ale ten začátek. Potom ty specifika jsou víceméně už v té, v té množině těch vojáků z povolání. Kdy voják z povolání na univerzitě obrany má plat, má spoustu výhod, má ubytování zdarma, samozřejmě ho vystrojíme, dáme mu veškeré potřebné vybavení, na, jak na výcvik, tak na studium. A jsou to další a další výhody. Já jsem už zmínil třeba, třeba ten individuální přístup. My máme mnoho laboratoří, máme docela rozšířenou základnu pro modelování a simulace při tom výcviku, takže ten student, voják z povolání, se dostane k technologiím, ke kterým by se normálně nedostal. On má možnosti během studia se jak podívat k útvarům, tak si vyzkoušet nové věci. Dám příklad, třeba u ženistů si může vyzkoušet něco vyhodit do vzduchu nebo něco postavit. To jsou takové ty zajímavosti z průběhu studia. Takže to vojenské povlání na Univerzitě obrany má spoustu výhod, samozřejmě i spoustu povinností. Protože jsme vojáci a musíme se nějakým způsobem chovat a musíme v sobě vychovávat ty lidi, kteří potom budou té armádě platní. Pane plukovníku, zmínil jste nějaké zajímavosti ohledně, eh, ohledně náplně studijní. Zajímalo by mě, jestli třeba když. Nějaká technologie nebo zbraňový systém v republice nejsou, jestli třeba vycestují na nějakou zahraniční stáž vaši studenti k nějakému útvaru, kde ty technologie jsou jiné, třeba na vyšší úrovni, které zatím ještě armáda České republiky nemá. Poslední dobou se nám začíná dařit navazovat právě kontakty i se zahraničními pracovišti nebo zahraničními vojenskými školami. Jako příklad dám třeba pravidelné kurzy robotiky, které máme s francouzskou armádou, respektive vojenskou školou ve Francii. Dalšími možnostmi jsou návštěvy různých akcí, různých cvičení. Naši studenti se třeba účastnili vojenského cvičení, kde, kde probíhaly živé střelby, byl tam mnohonárodnostní kontingent od Americké armády přes německou, polskou, francouzskou armádu, takže těch příležitostí vlastně nahlédnout a osahat si, a to doslova i tu zahraniční vojenskou techniku a ty technologie tady máme. Využíváme je a do budoucna právě plánujeme to rozšířit, protože teď je to na takové individuální bázi a snažíme se zapojit ty studenty právě do těch zahraničních vojenských aktivit více. Takže ano, studenti se dostanou i k té zahraniční technice. Jak vyznívá porovnání našich studentů a zahraničních studentů? Drží krok? Stoprocentně drží krok. My jsme, naši studenti jsou velice dobří, co se týká v porovnání. Máme odezvy třeba, jak jsem zmiňoval, ten kurz robotiky, tam se schází studenti vojenských škol z celého světa doslova, nejenom se, se zemí Severoatlantické aliance. Z těch dalších aktivit máme, jsme zapojení do takzvaného programu Erasmus+, to je program na výměnu a studijní pobyty studentů právě v zahraničí, takže i tady z těch programů máme informace, že naši studenti jsou v porovnání s ostatními studenty, třeba i, i západní části NATO nebo, nebo i ve světě, jsou na srovnatelné úrovni někdy i mnohem, mnohem lepší. Pane plukovníku, laická veřejnost si armádu převážně představuje jako Abych tak řekl, vojáka v police zbraní v ruce. Platí to pro celou armádu i Univerzitu obrany. Vycházejí studenti, vyrážejí ze školních lavic i do terénu. Jak to vypadá? Určitě, určitě ano. Tady ta záležitost nebo tady ta činnost je nezbytnou součástí každého vojáka ať už se jedná o specialistu, ať už se jedná o důstojníka, podůstojníka, praporčíka, všichni musíme umět držet zbraň, všichni z ní musíme umět vystřelit, musíme umět hodit granát, musíme umět bránit prostě to naše okolí. Takže z toho hlediska všichni studenti, nejenom studenti, ale i akademičtí pracovníci, vojáci a podobně, tak se účastníme té přípravy. U studentů je to trošku intenzivnější, protože tam je potřebujeme připravit na službu v armádě, která poptává i tady ty schopnosti, takže ano, Každý rok mají různou přípravu, ať už je to forma nějakého cvičení, přípravy v poli a podobně. Takže ano, určitě. Nicméně není to pouze o tom vojákovi v poli. Ty naši studenti právě jsou specifičtí v tom, že velice dobře umí fungovat v prostředí nových technologií. Umí fungovat i v těch mezinárodních týmech, protože umí velice dobře anglicky, když ukončují studium. Máme vysoké nároky právě na ten jazyk, hlavně angličtinu. A zkušenosti během toho studia, ať už třeba v tom programu Erasmu, kdy se setkávají s jinými zahraničními studenty vojenskými, tak právě tyto, tyto schopnosti potom využijí pro službu v armádě, kromě té služby vojáka v poli. Takže dá se říct, že absolventi univerzity obrany jsou pak umístěni do nějakého velícího střediska a odkud bych tak řekl kaučují nebo vřídí a spolupracují s těmi vojáky v poli. Určitě jako důstojníci úplně na začátku své kariéry, když přijdou k útvaru, tak jsou v politických hodnostech Většinou se jedná třeba o velitele čet různých menších jednotek, ale postupně mají tu přípravu, oni si musí vyzkoušet, jaké to je být velitelem od těch nejnižších velitelských funkcí. Takže tam se tomu ani nelze vyhnout a bylo by to špatně. Ale velice rychle, za velice krátkou dobu, dejme tomu dvou, tří let, už se dostávají na vyšší funkce, dostávají možnost. I fungovat v rámci cvičení v těch mezinárodních štábech, třeba na různých pozicích, ať už jsou to styční důstojníci nebo právě velitelé těch, těch, třeba palebných jednotek, které jsou součástí toho cvičení. Takže ano, i v tomto ty naši studenti potom jsou v určitých případech součástí těch mezinárodních, nebo ne studenti, ale absolventi, kteří ukončí naši univerzitu, tak jsou součástí těch mnohonárodnostních štábů a různých uskupení. Potom, jak jdou v té kariéře výš, tak tam už je to více markantní. Spousta našich studentů se dejme tomu po pěti a více letech služby u armády dostává, ať už do misí nebo do, do mezinárodních aliančních struktur, jmenu například Brusel nebo různá vlitelská střediska. Máme student nebo absolventy, kteří třeba po šesti letech studia slouží už na Avaxu, na letounech Avax a těch příležitostí pro absolventy je potom daleko a daleko víc. Co umí a kde operují letouny Avax? No tak letouny AVAX jsou něco jako létající nejenom radary, ale létající letelská centra. Ten radar jim umožňuje vidět, co se děje ve vzdušném prostoru, ale na palubě je samozřejmě spoustu odborníků, ať už jsou to různí naváděcí důstojníci nebo letovodi, jsou to důstojníci různých zbraňových systémů, vzdušních sil a podobně a mají za úkol řídit Právě činnosti vzdušných sil v nějakém tom svém okolí. Takže na zemi podobná velitelská centra existují v každém státě. Ten AVAX ten je ta, ta, ta létající obdoba toho řídícího a velitelského prvku, takže většinou mají za úkol hlídat, co se v tom vzdušném prostoru děje kolem toho letounu AVAX a dávat pokyny těm jednotkám, které jsou v tom prostoru nějakým způsobem nasazeny, ať už pro nějaké bojové operace nebo třeba zabezpečení bezletových zón a podobně do armády. Podcast armády České republiky. Pane plukovníku, o technicky orientované specialisty je zejména v praxi veliký zájem. Proč by talentovaní lidé měli jít právě cestou vaší univerzity? No tady jde hlavně o to naše specifikum. Já už jsem to zmínil na začátku, kde naši studenti, ať už během studia, ale hlavně potom u vojsk, při službě v armádě, se dostanou k technice a k technologiím, které normálně v civilním životě nemají šanci potkat, nemají se s nimi šanci setkat. Jedná se o moderní zbraňové systémy, které teď armáda nakupuje a pořizuje. Jedná se letouny, ať už bojové nebo třeba dopravní bojové vrtulníky a podobně. Jedná se o speciální technologie, které nám umožňují například, Elektronický boj na bojišti zabezpečovat a, a další a další technologie satelitní, různé rušící aparatury různé technologie se kterými není možné se v civilu setkat nebo je možné setkat, ale pouze na specializovaných pracovištích, kterých je ale velice málo. Takže to specifikum naší univerzity jsou hlavně ty moderní technologie, se kterými se normální člověk nesetká. Můžeme specifikovat některé obory nebo tyto technické specializace? No já bych zmínil třeba komunikační technologie. Ono se řekne, že komunikační technologie jsou všude. To jsou takový ty spojaři nové generace a v té armádě, kdy už se nejedná pouze o klasické komunikace, zabezpečit spojení z místa A do místa B, ale musíte nahlédnout i do fůzovkách tajů, třeba šifrování různého zabezpečení, utajovaných informací, různé kryptování, a to říkám laicky, mluvám se, nějaké šifrování informací, nebo třeba práce právě s aparaturami, které odhalují činnost protivníka v tom elektromagnetickém spektru, různé rušiče, různé odposlouchávací zařízení a podobně. Takže na tom bojišti se toho v 21. století děje opravdu hodně a těch příkladů by bylo možné nalézt mnoho. Dalším takovým příkladem, já jsem to zmínil, je ten elektronický boj. To je taková nová doména 21. století, kdy vlastně jakákoliv bojová činnost se ve velké míře odehrává v elektromagnetickém spektru, ať už je to navádění zbraní, ať už je to fungování radiolokátorů, ať už je to komunikace s spojovací technologie, informační počítače, všechno je to víceméně digitalizované, všechno je to o přesunování signálu, všechno je to o utajování informací a ten elektronický boj a na naší fakultě máme také specializace, které se tomu věnují, tak jsou takovým tím moderný dnešní době a dnešního válčení. Takže ať už se bavíme o tom spojaři 21. století, ať už se bavíme o tom elektronickém boji, nebo třeba moderní letecké technice, třeba avionice, výzbroji, to se v dnešní době na bojištích hodně používá. My samozřejmě se snažíme držet krok s dobou a učíme naše studenty to nejmodernější, co vlastně v Alianci a ve světě funguje. Může se stát, že třeba absolvent vaší univerzity usedne jako operátor do bojového letounu, když jsme zmínili avioniku? Určitě absolvent, dokonce se to i stává a je to, je to už zavedenou praxí. Jako operátor některých systémů jsem zmínil třeba ten letoun AVAX, ale i naši piloti jsou do značné míry i operátoři zbraňových systémů, palubních letounů, letadel či bojových vrtulníků, takže ano, naši studenti jsou v určitých případech i operátoři právě zbraňových systémů, které, které, ať už na pozemních nebo letajících platformách. Pane plukovníku, současný konflikt na Ukrajině ukazuje, že k úspěšné obraně je třeba kvalitní velení. Jak v tomto směru přispívá armádě Univerzita obrany? Vy jste zmínil, že vlastně z vašich lavic vycházejí důstojníci. Ano, tam je to převážně o těch schopnostech že každý velitel, když sáhneme do historie, tak je to ať už ve středověku nebo za druhé světové války nebo i v moderních konfliktech, tak potřebujete u toho velitele, aby měl analytickou mysl, aby se dokázal v houzovkách popasovat se spoustou informací, které na tom bojišti se k němu dostanou. Ten velitel je se svým štábem určitým způsobem Přehlcen informacemi a právě ta analytická mysl, kdy my se snažíme v těch studentech tou aktivitou a tím studiem právě vycvičit nebo zdokonalit ty analytické schopnosti, vlastně rozvíjí tu schopnost vyfiltrovat informace, rozhodnout se správně, vědět, která informace je důležitá a která nikoliv. A právě na tom bojišti to hraje potom rozhodnou nebo důležitou roli při přežití té samotné jednotky. Dá se nějak testovat strategický talent? Ono to není jenom o strategickém talentu, ono je to i o těch základních taktických schopnostech na bojišti, to znamená rychle se umět rozhodnout, správně se rozhodnout. Dá se to testovat, v určitým způsobem se to i testuje. Jsou na univerzitě nebo respektive během toho výcviku se dostanete do situací, kde je po vás požadováno, abyste ukázal své schopnosti, jak se rozhodujete. A i třeba, že jste u jednotky pouze jako, jako jakýsi stážista, tak v tomto momentě je zapotřebí se umět správně rozhodnout. A, a ti velitele, kteří u té jednotky jsou, tak se právě dívají na to, jak ti naši studenti jsou schopni nebo jakým způsobem se dokáží popasovat s těmi informacemi, které na bojiště i během cvičení chodí. Teď jste zmínil informace. Dobrý velitel potřebuje k rozhodování, o kterém jsme taky mluvili. Pravdivé a relevantní informace. Připravuje Univerzita obrany odborníky i v této oblasti, aby dokázali rozklíčovat, co je fake, řečeno dnešním slovníkem, co je pravdivá informace. Analytiky, kteří hodnotí, co je podstrčené a co je skutečné. Ano, určitě. Tam jde do značné míry o umění využívat technologie, protože těch technologií je dneska na bojišti spousta. Vy jste to zmínil, máme různá, protože bojiště není jenom, jenom vojenské a zbrojené, to bojiště je i v kybernetickém prostoru. Máme, jak jste říkal, souboj mezi pravými, pravdivými a fejkovými informacemi, a naši studenti v určitých specializacích, v, v, určitých, v, určité fázi studia jsou také konfrontováni s potenciálními možnostmi, jak nepravdivé informace, nějakých informační války a podobně. Takže ano, studenti se s tím setkají, je jim vysvětleno, jaká podstata té informační války, jaká je a jsou i někdy, neříkám u všech specializací, ale třeba u spravodajských specializací, tak tam jsou ty studenti právě i cvičeni v tom rozpoznávat a hlavně vědět, kde si ověřovat informace a jak k těm informacím přistupovat. Pane plukovníku, v běžném životě můžou mít absolventi vysokých škol problém najít po studiu uplatnění. Tady to na mě dělá dojem, jako když si dříve podniky vychovávali Svoje vlastní řemeslníky, svoje vlastní specialisty, že v případě armády a univerzity obrany tento problém nenastává. Přesně tak, máte, máte naprostou pravdu. My, když přijmeme studenta, tak do něj vložíme velké úsilí, mnoho finančních prostředků, dáme mu mnoho benefitů, uděláme z něj člověka, který a důstojníka nebo důstojnici, kteří jsou pro tu armádu potřební, kteří jsou platní ale za to ano, potřebujeme a mít nějakou jistotu, že ten člověk ty schopnosti zúročí té armádě po nějaký čas. Takže naši studenti mají v úzovkách povinnost, ke které se zavazují na začátku studia, po ukončení studia odsloužit dvojnásobek doby, kterou na tom studiu strávili. Takže v případě třeba magisterských oborů, kdy ten student studuje pět let, tak je poté povinen odsloužit dvojnásobek doby studia. Ono to povinen, ale zní negativně, ale ono je to i pozitivní, protože ten člověk má deset let jistotu svého zaměstnání, má deset let jistotu, že v armádě bude a většinou za těch deset let se z něho stane natolik odborník, že pokud bude chtít, tak u té armády může získat, zůstat i nadále. Takže ano, ten problém najít po studiu uplatnění se u nás, s ním se u nás nesetkáte. Je pravda, že na absolventy vojenského studia je pohlíženo jako na absolventy s víceletou praxí? Je ten fakt nějak zohledněn v nástupním platu nebo začlenění v rámci hierarchie na novém pracovišti? Už jsme zmínili, že absolventi začínají v hodnosti poručíka svoji kariéru. Na studenty je pohlíženo, na absolventy s víceletou praxí, protože my jsme, naše studijní programy jsou profesními studijními programy, což znamená, že jsou během studia ti studenti, ne nasazování, ale je jim umožněno v rámci studia fungovat na stážích útvarů. Jsou to ať už krátkodobé stáže, nebo potom i možné třeba více týdenní stáže. A každý rok, každý rok se vlastně seznamují s tou armádou ve formě stáží a praxí. Takže naši studenti jsou bráni jako studenti s praxí, Píce letou a tímto způsobem je bere i armáda. Ano, oni jsou začátečníci po příchodu k útvaru svým způsobem, ale mají znalosti, které ta armáda může využít a využívá je. A není to o tom, že náš absolvent přijde k útvaru a musí věnovat rok, dva nějakými rekvalifikačními kurzy a různými školeními, aby se z něho právě stal člověk, který je pro tu instituci platný. Naši studenti má ten, ten systém máme nastaven tak, že v drtivé většině specializace už ty odborné a potřebné kurzy na tu budoucí povolání, na tu budoucí pozici, tak absolvují v průběhu studia, to znamená, jsou třeba vysíláni, my v pátém nebo ve čtvrtém ročníku víme, že ten student půjde k tomu a k tomu útvaru a během těch stáží, které jsou třeba měsíc, dva v roce, tak už je programově směřujeme do těch specializačních kurzů, které jim tu kvalifikaci ještě víc rozšíří a získají u toho útvaru vlastně, dá se říci, že jsou téměř hotovými pracovníky, kteří umí jak anglicky, tak jsou připraveni studiem, ale i kurzy pro tu práci u Chutvaru. Co se týká zohlednění nástupního platu, tak tam ty naši studenti jsou v hodnosti polučík, takže tam oni dostanou tarifní plat, který je v současné době nějakých 50 tisíc korun nástupní. Není to zanedbatelná částka a v průběhu velice krátké doby ten člověk může třeba získat různé třídnosti, zvýší si hodnost po dvou letech a podobně. Takže ten kariérní řád je nastaven tak, aby, aby ty benefity a to platové uplatnění pro ty absolventy bylo zajímavé a do značné míry konkurenceschopné na trhu práce. Jak byste vyzval případné zájemce jak byste je postrčil k tomu, aby se přihlásili k vám na Univerzitu obrany? Jak bych postrčil, jde hlavně o to, jestli ty studenti, potenciální uchazeči, chtějí mít dobrodružný, aktivní život, to znamená něco zažít, mít vzdělání v oboru nebo ve specializaci, kterou normálně v civilu nezažijí a ke které nemůžou mít přístup, a potom, jestli chtějí během té své kariéry mít, dá se říct, takový. Takový aktivní život, který je dostane na místa, kde by se normálně nedostali a tím nemyslím jenom Českou republiku, ale samozřejmě i území celé Severoatlantické aliance. Zároveň ty potenciální uchazeči mohou využívat infrastrukturu, kterou Univerzita obrany nabízí, mohou sportovat, mohou vytvářet, montovat třeba drony. Máme tam skupiny, které studentů, kteří vyrábějí drony, kteří vyrábějí různé autonomní robotické systémy. Takže těch zajímavých věcí, které u nás jsou většinou spjaté s tím vojenským životem a s těmi vojenskými technologiemi je opravdu hodně a ti studenti, potenciální uchazeči, by měli k těmto specialitkám nebo specialitám přístup. Vážení posluchači, hostem ve studiu byl proděkan pro vnější vztahy a rozvoj Fakulty vojenských technologií Univerzity obrany, plukovník generálního štábu docent inženýr Jan Farlík, doktor. Děkujeme a naschledanou. Děkuji, naschledanou. Do armády. Podcast o náboru do ozbrojených sil České republiky.